se nachýlil, takže já tady vítám Jirku Foltu a předám mu slovo, ať může začít se svojí přednáškou. Děkuji za představení, Michale, a ta image je superová a i ta story zatím je super. Takže všem přeju dobrý odpoledne. Doufám, že se vám zatím ty přednášky, co jste viděli, líbí. A já jsem se pro vás dneska nachystal takový téma, který se vlastně týká nás všech, a to vlastně, jak nám práce, ať už vlastně nějaká dobrovolnická nebo jakákoliv zájmová činnost v open sourceu může pomoct i ve vaší placené práci. Jmenuji se Jirka Folta a v Red Hatu pracuji už skoro 12 let a pracuji v návodovém oddělení, to znamená, za tu dobu mě už rukama prošlo poměrně hodně lidí, kteří dneska pořád v Red Hatu pracují. A na úvod možná řeknu, pro koho ta dnešní přednáška je. Snažil jsem se opravdu zacílit hodně doširoka, protože si myslím, že vlastně tady tyhle ty principy jsou relevantní pro kohokoliv vlastně bez ohledu na to, a jestli jste teprve studenti, to znamená teprve svoji profesionální kariéru začínáte nebo budete začínat, případně jste právě dokončili školu a vlastně i bez ohledu na to, jak dlouho třeba se vlastně v tom IT pohybujete. Ale zároveň poslední dobou čím dál tím častěji vidíme i lidi vlastně, kteří už za sebou mají nějakou profesní praxi, která je mimo IT a snaží se vlastně do toho IT dostat. To znamená, pro tady tyhle ty všechny cílové skupiny bude ta moje dnešní přednáška. Mým cílem dneska je inspirovat alespoň jednoho člověka, který se zapojí do open sourceových ať už technologií, nebo komunit, anebo projektů. Takže vím, že samozřejmě to naše publikum na OpenAltu, tak už jsou lidi, kteří se nějakým způsobem v open source zajímají. A to, co bych vlastně chtěl říct, je, nebojte se vlastně to vaše zapojení prodloužit, respektive prohloubit, protože vám to může vyloženě jenom pomoct. Tak, o čem se dneska budeme povídat? Nejdřív bych vám chtěl shrnout vlastně z mýho pohledu nějaký benefity, který v open sourceu vidím, ať už ze strany potenciálního zaměstnavatele a nebo ze strany potenciálního zaměstnance. Pak tady mám pár tipů, vlastně jak člověk opravdu může začít nějaký první krůčky v open sourceu. A to vlastně bude taková první část té přednášky, která bude taková evangelizační za open source. No a ta druhá část přednášky je, kdy si potom nasadím ten pověstný červený klobouk a řeknu vám, jak to potom vlastně v praxi vypadá, když se hlásíte do Red Hatu a jak vám tady tyhle zkušenosti v open source komunitách můžou pomoct vlastně v získání vašeho jobu. Samozřejmě vztáhnu to na Red Hat, nicméně si myslím, že ty principy jsou obecný a že vlastně bez ohledu na to, jestli je to Red Hat nebo nějaká jiná firma, tak vlastně ta vaše pozice v rámci toho pohovoru bude určitě výhodnější. Když jsem připravoval slajdy, tak jsem si udělal takový celkem zajímavý cvičení a prošel jsem podle Google největší IT firmy, dal jsem tam první desítku a tady tyhle ty odkazy, tak vlastně jsou všechno odkazy na GitHuby těch firm. To znamená, tady z té první desítky podle Google největších IT firm, nejrychleji rostoucích, nejúspěšnějších IT firm na světě, a tak vlastně všechny tady tyhle ty firmy jsou nejenom konzumenti open sourceu, ale zároveň jsou to i firmy, které vlastně svoje produkty dávají volně k dispozici. A tady tohle jsou všechno odkazy vlastně na GitHuby těch firm, kde se vlastně můžete podívat na alespoň část vlastně těch projektů, které ty firmy uvolnily. Tak. Zkusím shrnout tady vlastně, co na tom open sourceu vidí ty firmy. To znamená, jaké jsou ty největší benefity pro
firmy, pro biznesy, případně v kontextu samozřejmě náboru pro ty zaměstnavatele. Jako první vnímám výhodu open sourceu, obrovskou výhodu je vlastně ta rychlost těch inovací. Když se podíváte na ty nejrychleji rostoucí open sourceové projekty, napadá mě třeba Linuxový kernel, tak vlastně ten počet řádků kódu, který v tom projektu se každý den mění, přidávají a nebo jsou případně smazány, tak je asi vlastně je to jeden z nejrychleji rostoucích vlastně softwarových projektů na světě. A to množství vlastně firem, jednotlivců, kteří jsou tady do tohohle z toho třeba konkrétního projektu zapojení, tak je opravdu jako velmi různorodá skupina a v podstatě ten vývoj tam jde velmi rychle dopředu, což třeba je jako jeden z důvodů, že v podstatě forknout si Linuxový kernel a udržovat vlastně vývoj vlastníma silama, tak je de facto nemožný. Další věc je vlastně jakoby nějaká optimalizace a vlastně ušetření zdrojů. To znamená, díky open sourceu, díky vlastně tomu principu toho, že vlastně lidi spolupracují a že zároveň vrací zpátky ty výsledky své práce, tak to znamená, že v podstatě není potřeba začít psát nebo respektive tvořit ten produkt vlastně takzvaně from the scratch. To znamená, vy použijete už existující části, existující knihovny, existující řešení, na kterém vy potom jste schopni vybudovat svůj konkrétní produkt, respektive projekt, případně potom produkt. Tím, že nejenom vlastně ten produkt tvoříte, ale dáváte ho i zpátky a spolupracujete s dalšíma, tak vlastně tvoříte si komunitu uživatelů a vývojářů, kteří s váma vlastně na tom projektu spolupracují. A tohle z toho celý dohromady, použil jsem tady příklad vlastně Linuxového kernelu, který sám o sobě zapadá do úplně obrovského ekosystému, kde vlastně jsou dneska veškerý významný IT firmy. Ať už to jsou výrobci hardwareu, ať už to jsou vlastně výrobci softwaru, nebo jsou to firmy, které vlastně tvoří Linuxové distribuce, tak vlastně všechny tady tyhle subjekty tak jsou vlastně sdružený tady v tomhle tom velkém ekosystému. A proto vlastně dneska ten open source je v podstatě standardní volba veškerých firm, když nasazují nové řešení nebo začínají tvořit nové řešení. Tak, tohle je strana zaměstnavatele. Koukám se do chatu, jestli nemáme žádný dotazy. Zatím to vypadá, že je všechno jasný, takže jdu na další slide. Tak, když to vezmu z pohledu sebe jako vlastně koncovýho uživatele, případně člověka, který ať už třeba hledá práci nebo se chce prostě zlepšit ve svém oboru, nebo chce třeba proniknout do IT, tak ty benefity open sourceových technologií, tak jsem se tady opět snažil shrnout do několik bodů. A první z nich je, že se dozvíte o reálných produktech. Já používám Linux od nějakého roku 1998, tuším, že. A vlastně jsem schopný teď si tady jít na vlastně GitHub Fedory a vlastně rozklikat si tam ten zdrojový kód vlastně veškerých těch produktů a projektů vlastně, který používám dnes a denně vlastně v rámci svojí práce. Samozřejmě ta moje technická úroveň rozhodně není na úrovni programátora, ale zároveň vlastně jsem schopnej se podívat, jakým způsobem ty projekty spolu spolupracují, kdo jsou ty lidi, kteří vlastně na tom projektu vlastně pracují. A musím říct, že když jsem před těma 12 lety nastupoval do Red Hatu, tak vlastně sedět ve stejné budově vlastně s lidma, kteří tvoří software, který vlastně používám, vidím tam ty jména v těch credits, tak je velmi zajímavý pocit. A zároveň, když se někdo zapojí aktivně do nějakého takového projektu, tak
vlastně by default zjistí, jaký je to pracovat vlastně v týmu, který je virtuální, který je typicky mezinárodní. A když to třeba vezmu za třeba scénář, prostě když bych dával nějaký svůj první patch vlastně do nějakého upstreamového projektu, tak v podstatě musím samozřejmě pochopit, jakým způsobem je ten projekt organizovaný, jak je ten kód vlastně napsaný, jaký jsou třeba kódovací standardy toho projektu a vlastně identifikovat tam třeba nějakou novou feature nebo nějaký bug. A proto, abych vůbec tam vlastně tu změnu mohl udělat. To znamená, typicky se budu bavit vlastně s několika lidma a vlastně zároveň budu dostávat feedback na tu svoji práci. To znamená, samozřejmě, když třeba ten můj patch nebude úplně v pořádku, tak vlastně dostanu od toho package maintainera nějakou informaci, jak bych třeba ten kód měl upravit, tak aby byl vlastně pro ten upstream přijatelný. A tohle to všechno mě vlastně pomáhá dělat jakoby networking, to znamená poznávat se s novýma lidma, budovat si tam nějaký vztahy a vlastně řekněme i stoupat jakoby na žebříčku v rámci vlastně nějaký té upstreamové komunity. A v podstatě, když tohle to budu dělat dostatečně dlouho, tak pak samozřejmě veškeré tady tyhle zkušenosti, tak jsem pak schopný přenést do vlastně i toho profesního života. To znamená nějakým způsobem je potom využít a vlastně se tím i případně živit. Jak začít? To je vždycky to nejhorší. A já tady třeba použiju svůj konkrétní příklad, tak jak jsem říkal, tak vlastně nejsem už od té doby, co pracuji v náboru, tak vlastně jsem tu technickou dráhu opustil, ale pořád mě baví se v těch věcech hrabat a občas je třeba něco naprogramovat malýho. A myslím si, že pro každého, koho technologie zajímají, tak takový jako úplně nejjednodušší první základní krok je si vytvořit účet na GitHubu. A já konkrétně můžu dát vlastně konkrétní příklad toho, že jsem dlouholetý uživatel Fedory a samozřejmě tak, jak provozuju ten operační systém na několika strojích, notebook a velká mašina a potom vlastně i třeba v rámci rodiny, tak mě přestalo bavit vlastně po čerstvý instalaci Fedory, tak po každý tam psát vlastně ty stejné příkazy, to znamená rozchodit si tady MP3 a videa, kodeky a vlastně nainstalovat veškerý ten základní software, který ať už standardně používám, nebo třeba si myslím, že je vlastně užitečný i pro lidi z mýho okolí, tak jsem si vlastně napsal postinstalační skript na Fedoru. Jo? A teďka vlastně dneska na ten kód šáhnu prostě jednou za třeba 3 měsíce, půl roku, občas tam něco třeba přidám nebo upravím, ale každopádně je to úplně jednoduchý způsob, jak v podstatě dneska, kdyby mi schořel počítač nebo mi schořel hard disk a potřeboval jsem to nainstalovat zase from the scratch, tak vlastně vím, že po čerstvé instalaci Fedory si tady z GitHubu stáhnu prostě ten skript a de facto za půl hodiny mám ten počítač v nějakém základním nastavení, tak abych s ním byl schopný pracovat. Můžu dát další příklady, ať už pro středoškoláky nebo vysokoškoláky. Určitě veškerý školní projekty, na kterých třeba pracujete, tak rozhodně moje doporučení je, mějte to na tom GitHubu. A jednak vlastně vám ta platforma umožní testování, psaní dokumentace a nějaký třeba deployment, jo, ale zároveň je to už potom nějaká vaše dlouhodobá vizitka. Zároveň se můžete podívat třeba na ostatní projekty, třeba psaný ve stejném programovacím jazyku a získat prostě nějakou inspiraci, získat třeba nové znalosti, nastudovat kód, podívat se prostě, jak to píšou ostatní, podívat se zase do některého z vašich oblíbených projektů nebo produktů, který používáte, který jsou třeba shodou okolností open sourceový a podívat se, jak to teda prostě je v tom GIMPu napsaný nebo cokoliv dalšího. Zároveň vám vlastně takové jako asi
první krok, jak se třeba zapojit do té komunity, tak je reportování bugů. Zase dám příklad Fedory, samozřejmě Fedora v sobě má nějaký nástroj vlastně pro reportování bugů, takže když vám něco spadne, tak je vlastně možný odeslat vlastně report, tak aby ty vývojáři to pak v té bugzile měli a případně to byli schopni opravit. A případně zase díky tomu GitHubu, tak jste vlastně schopný přímo kontaktovat toho vývojáře a vlastně ten bug nareportovat. Jo, takže je to vlastně nejenom technologická platforma, ale zároveň i platforma, která umožní vlastně interakci mezi lidma. No a než se nadějete, tak vlastně můžete začít přispívat i vlastně vy sami do nějakého vlastně open sourceového projektu. Tak, což samozřejmě zní krásně, ale mnohdy ta vstupní bariéra, obzvláště pokud třeba nemáte předchozí zkušenosti v IT, tak je poměrně velká, takže rozhodně doporučení. Existují dneska poměrně dobré možnosti na to, jak vlastně dostat další nějakou podporu od organizací a komunit, vlastně, který se zabývají typicky vzděláváním lidí. Takže tady jsem hodil jenom seznam pár vlastně komunit, se kterými máme konkrétní zkušenost i třeba v rámci Red Hatu a vlastně jsou to všechno komunity, které se zaměřují na lidi, co třeba začínají s programováním a nebo by si chtěli prohloubit svoje znalosti v jakýmkoliv programovacím jazyku. Hodně samozřejmě v tom open source to dneska točí kolem Pythonu, takže vlastně i ten pivec vlastně združuje Python vývojáře a pak je tam vlastně naučce Python a vlastně další projekty PyLadies a případně i organizace, které se zabývají vlastně přilákáním více žen do IT, jako například Czechitas. Jo, ale co se tím snažím říct je, že existuje spousta materiálů, spousta organizací a vlastně lidi, kteří jsou třeba v podobné situaci, jako jste vy, že prostě s programováním a s open sourcem teprve začínáte. Takže zase je to o tom, vlastně, že existuje komunita, skupina lidí, kteří jsou na tom podobně jako vy a vlastně můžete si výrazně vzájemně pomoct. Tak, technologickou podporu bych doporučil jít na chat k danému projektu, většinou IRC místnosti a ptát se lidí. Většinou velice rádi poradí a pomohou. Děkuji moc, jo, skvělá poznámka. A samozřejmě to IRCčko v tom světě open source tak pořád funguje a je to rozhodně výborná možnost. Tak, hodně jsem tady zmiňoval vlastně programování, kódování, ale zároveň chci říct, že všechny tady tyhle aktivity nejsou pouze o programování. Že ne každý, který ať už je třeba v upstreamové komunitě nebo třeba pracuje v IT firmě, tak rozhodně není programátor. Takže tady jsou další možnosti, vlastně jak se vůbec do open sourceového projektu dá přispívat. A samozřejmě jedna z těch možností je testování. A když říkám testování, tak nemyslím nějaký sofistikovaný skriptování automatických testů, ale jednoduše to, že prostě vezmete nějaký software a začnete ho používat a začnete vlastně případně reportovat bugy. Na Fedora Release Party jsem bohužel nebyl, ale zaujalo mě, že vlastně kolegové z Fedory z desktopu, takže samozřejmě, ono je to celkem no-brainer, ale samozřejmě některé věci se zautomatizovat, naskriptovat nedají, takže i oni se v některých těch věcech spolíhají na to, že ty věci prostě testují manuálně. Dneska hodně těch projektů samozřejmě nejsou jenom nějaký konzolový udělátka, ale design, ať už design aplikace, standalone okení nebo případně webové stránky, tak je dneska důležitý aspekt vlastně i těch open sourceových projektů, takže zároveň se v open source může uplatnit někdo, kdo je spíše kreativec a není nutně úplně technolog, takže různý třeba design fontů nebo
design, prostě různý grafiky nebo vůbec user experience, tak rozhodně jsou to dneska specializace, které i ty upstreamové projekty vlastně chtějí. Takže se tam uplatní i člověk, který třeba kodovat vlastně nechce, ani se to učit nechce. Tak, zmiňoval jsem reportování bugů, to znamená, asi se není potřeba k tomu dál nějak vracet. Tak. Tak, vidím otázku na chatu, kde se na tom dá vydělat dolary kromě Red Hatu. Zarobil někdo něco na Bounty Source či podobných platformách? Jsou vůbec nějaké další takové platformy? Občas vidím, že někdo založí na sebe Patreon nebo Libreu. Tak, já se přiznám, že úplně vlastně o tom, jako o Bounty Source něco málo vím, ale tady tyhle vlastně princip, o kterých se snažím mluvit, tak vlastně je ve vztahu potom, pokud by člověk se vlastně tím IT chtěl živit, tak dneska na tom trhu vlastně samozřejmě jakákoliv IT firma, i když se třeba nutně nemusí ani open source věnovat, tak si myslím, že velmi ráda šáhne po člověku, který právě ty zkušenosti s open sourcem má, protože už vlastně díky té práci v upstreamu tak si vyzkoušel spoustu druhů práce a spoustu druhů spolupráce, kterou potom vlastně dělá i v tom firemním prostředí, jenom mu za to někdo platí. A tak, řeknu tady ještě něco málo vlastně k těm dalším specializacím. V podstatě obecně evangelizace, to znamená jakákoliv vlastně další propagace těch projektů, ať už to může být v malém prostě v rámci rodiny nebo přátel, tak potom třeba i ve větším, to znamená psaní různých článků, případně nějakých blogpostů a případně ta pomoc dalším uživatelům. Jo, to, že jsem jste zmiňoval, že se v Linuxu vlastně pohybuju dlouhou dobu, tak dost často vlastně funguje třeba i jako technická podpora, vlastně ať už v rodině, nebo prostě když někdo narazí na nějaký technický problém, tak se vlastně snažím pomoct a rozhodně to zase přispívá vlastně tomu dalšímu rozšíření open sourceu. Tak, tahle část přednášky vlastně, kterou teďka dokončuju, tak to jsou, řekněme, jako obecné principy toho vlastně, jak se je možný třeba do těch vlastně komunit zapojit a co jsou za mě ty benefity. A teďka se pojďme mrknout vlastně na to, jak, když už za sebou tady tyhle zkušenosti v ideálním případě máte, tak jak vám to může pomoct konkrétně při vlastně pohovoru v Red Hatu. A budeme se bavit, Red Hat je samozřejmě globální firma, ale budu dávat hlavně kontext tady České republiky, a kde vlastně máme největší vývojářskou pobočku na světě. To znamená aktuálně, a přiznám se, že jsem to číslo teďka dlouho vlastně neaktualizoval, ale myslím si, že určitě máme přes 1500 lidí teďka vlastně v České republice, z toho většina lidí se nachází v Brně. Každopádně dneska díky covidu, tak pořád většina zaměstnanců pracuje vzdáleně, případně část lidí už se vrátila zpátky do kanceláře a v Brně tady máme samozřejmě obrovskou kancelář s několika budovama, kde vlastně za normálních okolností by ty lidi seděli a dneska samozřejmě většina lidí pracuje z domu a uvidíme, jak to potom, jak se ta situace samozřejmě covidová bude dál vyvíjet. Co tady v Brně máme za specializace? Tak samozřejmě je to průřez celým tím životním cyklem softwaru. To znamená, máme tady vývojáře, máme tady site reliability inženýry, máme tady devopsáky, máme tady kvalitáky, technickou dokumentaci, případně i zákaznicky orientovaný role. Jo? Takže vidíte, že opravdu máme tady i vlastně produktový a programový manažery, takže opravdu jakoby celý ten cyklus toho softwaru tady máme, včetně i třeba biznesově orientovaných pozic, to znamená, máme tady i konzultanty, architekty a máme tady i salesáky. Jo, když se podíváte, tak Red Hat dneska, co se týče technického portfolia, tak vlastně
Řekl bych, že máme nejkompletnější portfolio vlastně infrastrukturový ze všech vlastně open sourceových organizací, to znamená, je tam operační systém, je tam virtualizace, je tam middleware, je tam vlastně infrastrukturní automatizace a jsou tam cloudové produkty. A obecně se dá říct, že naši zákazníci vlastně provozujou tu Red Hatí infrastrukturu nebo open sourceovou infrastrukturu a typicky nad tím potom vlastně provozujou nějaké svoje konkrétní aplikace. Když to vztáhnu vlastně na nějaké jako technologické zaměření, třeba z pohledu programovacích jazyků, tak asi ty nejvíc využívané jazyky, které u nás máme, tak je Python, Java, C, C++, Golang, Ruby a pak samozřejmě nějaký Shell. Samozřejmě veškerý to podhoubí, veškerý ty operační, nebo veškerý ten operační systém, který používáme, tak je samozřejmě Linux, to znamená RHEL. A dneska vlastně se ty veškeré technologie hodně točí kolem cloudu, to znamená hodně kontejnery, hodně vlastně OpenShiftu a to bude napříč vlastně většinou těch produktů, který máme. To je samozřejmě pro ty, řekněme, technologie, pro ty technologický lidi. A co je důležité říct, je, že vlastně v Red Hatu máme i netechnické pozice. To znamená, máme tam různý projektový koordinátory. Samozřejmě já jsem součástí people týmu, což sám o sobě taky není technologický tým. Máme tam například potom facilities, kteří se vlastně starají o ty kanceláře. Jo, takže tohle je plus minus ten průřez vlastně Red Hatem, co se tady u nás v Česku nachází. A jaký jsou možnosti spolupráce s Red Hatem? Těch možností je poměrně hodně. Začnu od spoda, to znamená takový ten samozřejmě jako no-brainer je, že jsme velká firma a nabíráme hodně full-time a některý i part-time pozice. Jo, jsou to prostě klasické pozice, které uvidíte vyvěšený na našich webových stránkách a typicky to cílí vlastně na tu sféru lidí, co jsou už absolventi středních nebo vysokých škol, případně už se pohybují nějakou dobu vlastně ať už v IT nebo případně v jiném oboru. Další oblastí, kterou chci zmínit, tak jsou internshipy, to znamená zaměřujeme se hodně i na studenty vysokých a budeme teďka znova vlastně spouštět i středoškolský program, který jsme teďka pauznuli, protože kvůli covidu a tím, že vlastně všichni jsme pracovali jako remote, tak samozřejmě dát tu podobnou zkušenost tomu středoškolákovi, který přeci jenom potřebuje trošičku vlastně užší spolupráci, tak jsme se rozhodli, že vlastně ten středoškolský program stopneme a budeme ho vlastně znova pouštět na začátku příštího roku. A jinak ty internshipy, což je vlastně zaměřený internshipy na vysokoškoláky, tak typicky vlastně máme v Brně, nebo respektive v Česku obecně přes 100 lidí v každou danou chvíli, která vlastně pracuje na pozici interna. A ten intern má vlastně nějaký 12-měsíční kontrakt s tím, že typicky ty kontrakty vlastně prodlužujeme a vlastně po 2 letech toho člověka nejpozději konvertíme ať už na full-time nebo na part-time pozici. Jo, je to v podstatě takový odrazový můstek, jak se do Red Hatu dostat. A naším cílem je samozřejmě vlastně ty lidi konvertit na full-time nebo na part-time pozici. Posledním typem vlastně spolupráce, kterou chci zmínit, tak jsou returnshipy, což je pilot, který jsme teďka rozjeli v září. A vlastně ten returnship je zaměřený na lidi, kteří byli nějakou dobu vlastně mimo ten aktivní pracovní proces, ať už třeba to byla mateřská dovolená nebo nějaký sabbatical nebo z jiných důvodů vlastně ten člověk vypadl z toho pracovního procesu a má předchozí zkušenosti v IT a chce se vrátit vlastně do toho aktivního pracovního procesu, ale není ještě připravený na to, aby pracoval na full time. Takže jsme rozjeli teďka vlastně i takovýhle malý pilot. Máme tam, budeme mít teďka 3. člověka nabraného a po nějakých třeba 12 měsících chceme ten pilot vyhodnotit a případně ho i dál rozšířit.
Jo, v tuhle chvíli, co se týče možnosti spolupráce jako z pohledu toho, kde se člověk nachází, tak vlastně jsou tři scénáře. Buď to vlastně je možný s náma spolupracovat v Česku úplně jako plně remote, to znamená, třeba mě napadá hodně ke Krkonoš, není prostě nutný dojíždět do Brna nebo případně do Prahy, kde máme kanceláře, a je vlastně možný být jako plný remoťák. Což je, řekl bych, jako jeden z těch benefitů, vlastně, který nám přinesl COVID, že vlastně v minulosti hodně těch týmů bylo velmi málo otevřených tomu nabrat člověka úplně jako remote. A myslím si, že díky té situaci se to výrazně tohle změnilo. Druhý typ spolupráce je to, že je člověk office-based, to znamená, to je typicky pro role, který tady vlastně tuhle formu spolupráce vyžadují, ať už to jsou pozice, které jsou customer facing nebo jsou biznesový, případně napadá mě třeba naše facilities, které samozřejmě potřebují být v kanclu, protože se o ty kancle starají. A pak vlastně jako i ten poslední, což je takový hybridní model, tak je vlastně Office Flex, což je vlastně částečný home office a částečná vlastně práce z kanceláře. Jo, takže jenom jsem vám tam chtěl dát nějakou vlastně pro představu, abyste věděli vlastně, jaký jsou ty možnosti spolupráce a jak vlastně s ohledem na tu dnešní situaci se díváme vlastně na práci z domu, případně práci v kanceláře. Tak, otázka na returnship, to znamená, jaký má returnship pravidla, je to part-time nebo dynamická pracovní doba. Je to part-time a je tam maximum 20 hodin týdně, a je tam vlastně na začátek 12-měsíční kontrakt. Náš cíl vlastně, nebo to, co doufáme, je, že vlastně člověk do těch 12 měsíců bude připravený na to, aby se vlastně zapojil plně do toho pracovního procesu, to znamená, aby jsme toho člověka byli schopni konvertit buď to na part-time nebo na full-time. Jedna z podmínek vlastně toho returnshipu je, že opravdu ten člověk potřebuje nějakou asistenci, nějakou pomoc vlastně k tomu, aby znovu získal nebo získal nově skilly, který vlastně ztratil nebo nikdy nezískal díky tomu, že byl nebo byla vlastně z toho pracovního procesu. Jo, takže pro příklad teďka vlastně v rámci toho returnshipu, tak vlastně tam budeme mít vlastně lidi, kteří ať už kvůli té mateřské nebo případně kvůli zdravotním důvodům, tak vlastně byli 2+ roky vlastně mimo ten pracovní proces a buď to potřebují tu adaptaci vlastně na to, aby se pomalu vlastně rozjeli znova do toho vlastně tempa, anebo a vlastně někdy spolu s tím i vlastně to, že potřebují si osvěžit ty technologické prostě záležitosti, to znamená, jo, prostě x let aktivně nepracovali v IT a přesto všechno, že mají nějakou předchozí zkušenost, tak samozřejmě ten kontakt prostě s těma úplně nejnovějšíma technologiemi ztratili. Tak. Formální vzdělání v IT, v Red Hatu podmínkou, nebo máte i zaměstnance, co jsou víceméně nadšenci a programace naučili sami. Je to obojí. To znamená, máme lidi, kteří vlastně přichází z jiných oborů a jsou to vlastně nadšenci do programování, kteří třeba ani nemají formální vzdělání. Určitě tam vlastně takovýhle lidi máme. Pak můžu dát pár příkladů vlastně lidi, co třeba primárně nestudovali IT, studovali třeba fyziku nebo chemii a třeba v Pythonu si prostě kodili různý výpočty a zjistili, že vlastně to programování baví víc než třeba ta fyzika nebo ta chemie, takže se rozhodli k nám nastoupit a vlastně pracují u nás a jsou, doufám, spokojení. Takže to jsem zodpověděl pár otázek na chatu a pojďme dál. Tak, z pohledu toho, když se vlastně hlásíte nebo chcete hlásit do Red Hat, ještě jste se nepřihlásili, tak moje doporučení je, Red Hat vlastně a lidi z Red Hatu, tak jsou dost často vidět na právě různých konferencích, jako je třeba OpenAlt dneska. Jo? Každopádně hodně lidí i vlastně
má tu práci spojenou jakoby se svým koníčkem. To znamená to, že přispívají do nějakého open sourceového projektu a zároveň jsou za to placení Red Hatem, tak je tady obrovská možnost vlastně se s těma lidma potkat, zjistit vlastně, jaký to je pro ně pracovat třeba v té firmě a vlastně zjistit si ty informace ještě předtím, než se rozhodnete se vlastně do toho Red Hatu přihlásit. A zároveň každý rok pořádáme Den otevřených dveří. Doufám, že příští rok už budeme schopni zase udělat face-to-face event, protože musím říct, že i když ty virtuální konference jsou fajn, ale přece jenom prostě otevřít ten barák a vlastně ukázat lidem zvenčí, jaký to je a vlastně jak vypadají ty kanceláře a jaká je vlastně ta atmosféra, což takhle přes tu kameru se to úplně samozřejmě udělat nedá, když mám zaplý video, a tak rozhodně ten open house jako patří k těm eventům, který vlastně víme, že budeme dělat určitě každý rok a kde vlastně je to dělaný redheťákama. Není to žádný event, který by nám vlastně organizovala nějaká profesionální agentura. Prostě je to banda nadšenců interně v rámci Red Hatu, který jedno odpoledne vlastně provedou lidi zvenčí a vlastně řeknou jim, jakoby jaký to je pro ně vlastně být v té firmě, jaký je to vlastně tam pracovat s tím dobrým i s tím špatným. Zároveň Red Hat je vlastně součástí hodně těch komunit. Už jsem tam vlastně zmiňoval na jednom z tom předchozí slajdů, ať už je to Pivo, Junior Guru, PyLadies, Chiquitas, jo, tak zase je tam možnost potkat ty redheťáky a vlastně zeptat se jich, jak to vidí. A zároveň v kontextu České republiky nebo Brna, tak si myslím, že je strašně málo lidí vlastně v Brně, který třeba neznají, který jsou třeba v IT odvětví, který neznají alespoň jednoho nebo pár lidí, co v tom Red Hatu pracují. Jo, to znamená zase moje doporučení je, využijte tady tyhle ty konexe a zeptejte se těch lidí, jaký to pro ně je v Red Hatu pracovat. Zeptejte se na ty věci, co je tam baví, zeptejte se na ty věci, co je tam štvou. A potom si na základě toho sami udělejte vlastně ten obrázek. Ještě benefit vlastně toho, že se promluvíte se svým kamarádem nebo kamarádkou je v tom, že samozřejmě máme referral program, to znamená vlastně kolega vás může doporučit a vlastně pomoct vám se do Red Hatu dostat a zároveň za to dostat samozřejmě nějakou finanční odměnu. Kariérní stránky jako jakákoliv jiná firma máme. Tak ještě můžu pomoci u pohovoru, oni dostanou cash, přesně tak. přesně tak. Tak, kariérní stránky, tam samozřejmě jsou vlastně veškerý ty job descriptiony, popisy pozic otevřených, který tam vlastně máme vystavený. Z mé zkušenosti, a to se v náboru pohybu celkem dlouho, tak dost často se stává, že prostě ten job description je overkill. Jo? Je to prostě tak popsání jako toho ideálního kandidáta. A i když se v rámci recruitingu můžeme sebe víc snažit těm hiringovým manažerům vysvětlovat, hele, buďme realisti, nedávejme tam úplně všechno, dejme tam opravdu jakoby to prostě to bare minimum, tak ne vždycky se to úplně povede. Jo? To znamená, nenechte se úplně třeba tím job descriptionem vyděsit nebo odradit, ale samozřejmě ideální stav je, když se prostě v té pozici vlastně najdete, když se tam vidíte a říkáte si, aha, tak třeba z 80% vyhovuju tady těmhle s těm vlastně requirementům, těm požadavkům. Zase budu iterovat to, co jsem říkal předtím, to znamená vlastně použijte ty zdroje, které máte k dispozici, něco jako vaše online portfolio. Samozřejmě v náboru LinkedIn je dneska víceméně průmyslový standard, vlastně, kde vlastně lidi mají vystavené svoje profily, svoje CVčka. A zmiňoval jsem GitHub, to znamená určitě se mrkněte na ty repozitáře, co tam máte, protože samozřejmě se pak na ně díváme, když potom procházíte tím pohovorem. A určitě 100% moje doporučení je, udělejte si naprosto minimální změny, pokud už máte napsaný CVčko, ale udělejte tam změny vlastně ve vztahu té konkrétní pozice, na který se hlásíte. To znamená, vypíchněte tam ty konkrétní skilly, ty technologie, ze kterými jste dělali, které vlastně rezonují třeba s tou pracovní pozicí. A nemusí to být jenom technický, samozřejmě může to být i třeba u organizační pozice, že jste třeba někde řídili prostě nějaký projekt nebo nějakou iniciativu. Tak a já se podívám teďka rychle na otázky do chatu. Tak.
Jasně, jo, je fajn vidět x let zkušeností s jazykem, který existuje x minus jedna. Jasně, prostě 15 let zkušeností s goučkem je king a vidím to dost často v těch job descriptionech, bohužel. A... Tak, ano, elephant in the room, Red Hat je opravdu součástí firmy IBM, to znamená, byli jsme akvizovaní před nějakou dobou, že to dva roky, tyjo, bych to asi měl vědět líp, ale musím říct, že jakoby z pohledu té každodenní práce v rámci Red Hatu, tak se změnilo velmi málo. Jediné, co se změnilo, je to, že díky té akvizici, tak vlastně Red Hat vidí v tuhle chvíli daleko víc biznesu, takže roste víc než kdykoliv v minulosti. Ale jinak z pohledu autonomie, z pohledu firmní kultury a z pohledu toho prostředí v té firmě, tak se změnilo velmi málo. Tak. Red Hat nebo HR, dobře. Tak, jdeme na další slide. Potom je ten samotný výběrový proces, který trvá vlastně, nebo respektive má několik těch standardních kol. To znamená, vy se typicky na tom prvním kole potkáte s někým z recruitingu, typicky se bude jednat o třeba nějaký 45 minutový telefonát, kde vlastně se vás rekruter vyptá na nějaký základní věci a představí vám trošku víc tu pozici, představí vám trošku víc tu firmu, zodpovídám vlastně nějaký základní otázky a na konci tohohle z toho rozhovoru se domluvíte, jestli vlastně budete pokračovat dál, což znamená, že vlastně vás pak rekruter vaše CVčko spolu s nějakým komentářem z toho pohovoru vlastně pošle dál hiringovému manažerovi a vlastně tomu náborovému týmu, který má potom na starosti další kroky. Potom typicky probíhá něco, čemu říkáme technical screen, to znamená, je to typicky nějaký 45-60 minutový rozhovor vlastně s někým z toho technického týmu. A zase, pokud máte za sebou už nějaké zkušenosti, máte za sebou GitHubový repozitář, přispívali jste někdy do nějakého projektu, tak tenhle ten rozhovor je typicky jako velmi příjemný popovídání prostě s potenciálníma kolegama, který se vás budou ptát i třeba na základě prostě konkrétních řešení, které máte třeba na tom GitHubu, jak jste tu věc řešili. Takže to nebude jako nutně o tom, jestli máte základy prostě v Pythonu, ale už to bude o tom, aha, jak byste řešil nebo řešila takovýhle problém. Jo? Součástí toho technical screenu někdy může být třeba domácí úkol. Dám příklad, teďka jsme vlastně dělali výběrové řízení pro studenty, pro vlastně vysokoškolský interny, kde součástí toho výběrka vlastně bylo nějaký technický zadání, vlastně, který bylo taky na GitHubu a ten člověk vlastně měl přijít s řešením jakoby součást toho výběrka. Další příklad můžu dát. Vím, že technical writeri s oblibou používali vlastně domácí cvičení, který třeba spočívalo v tom, že si vyberete jedno z témat, tuším, že jak vyměnit duši na kole, jak prostě uslat postel a ještě něco podobného, vlastně napsat na to jako jednoduchý článek. A takže i třeba prostě různý týmy můžou mít třeba různý domácí úkoly. U nás jakoby ten cíl toho domácího úkolu je typicky to dát tomu člověku opravdu jako ochutnávku toho, jak by ta práce vypadala. To znamená, aby jo, ten pohovor přece jenom jako, jak se říká v angličtině, two-way street. To znamená, není to jenom o tom, že si Red Hat vybírá člověka k sobě do firmy, ale i vy si vybíráte tu firmu. Takže mnohdy tím, že tam dostanete nějaké zadání domácího úkolu, tak samozřejmě ta motivace je a v podstatě vám dát i nějakou reálnou ochutnávku. Tak, pak tam typicky bývá poslední kolo, na kterém bývá i manažer toho týmu, bývá tam typicky několik lidí, už je to hodně zaměřený spíš na soft skillové kompetence a pokud je všechna tyhle kola úspěšná, tak na konci toho pohovoru dostanete pracovní nabídku. Tak, já už jsem tady udělal trošku spoiler a ježišmarja, tak, super. Co když pracovní nabídku nedostanete? Což se samozřejmě může stát. A samozřejmě hodně těch pohovorů končí neúspěšně.
Každopádně to, co se snažíme vždycky udělat, ať už za hiringového manažera, nebo vlastně i za nás, jako za talent acquisition, za recruiting, tak je dát vám nějaký konstruktivní feedback. To znamená říct vám, proč to nevyšlo, kde byla prostě ještě nějaká mezera. A zároveň vám nabídneme to, aby jsme spolu zůstali v nějakým dlouhodobějším kontaktu, protože to, že dneska třeba neumíte konkrétní nějakou technologii nebo prostě jste v něčem měli mezeru, tak neznamená, že za půl roku se tu věc nemůžete doučit, a pokud vlastně i vy byste se chtěli zpátky přihlásit, tak rozhodně za nás budeme rádi, když to k nám zkusíte znova. A ty aktivity, vlastně, které jsem zmiňoval vlastně na předchozích slajdech, ať už to jsou různý organizace, anebo vlastně i ta samotná spolupráce v těch upstreamových komunitách, tak to je vlastně to, kde vám vlastně zase ten open source může pomoct se vlastně do toho procesu vrátit. A ať už, i když se rozhodnete vlastně se do Redhatu znova třeba nehlásit, tak vám to může pomoct vlastně se přihlásit a získat lepší práci třeba v jiných firmách. Jo, určitě chceme zůstat v kontaktu. Open Alt a vlastně další konference jsou toho vlastně dobrým příkladem a dobrá příležitost, jak vlastně ten kontakt dlouhodobě udržovat. A tak, jak jsem zmiňoval, jo, staňte se vlastně členy té komunity, ať už vlastně té naší talentový, anebo nějaký upstreamový. Tak, poslední slide, protože vím, že nás tlačí čas. Když byste měli zájem se do Redhatu přihlásit, tak tady je několik možností. Ta první je vlastně na veškeré otevřené pozice, které máme, to jsou normálně na Redhat Jobs. Pokud byste jenom vyloženě chtěli nechat svůj kontakt a nemáte třeba úplně jasnou představu, jakou konkrétní pozici byste chtěli, tak stačí, když necháte tady kontakt na té talent komunitě a někdo vlastně z toho týmu se vám ozve a domluví s váma další kroky. A pokud byste měli nějaké konkrétní otázky přímo na mě, tak tady je moje mailová adresa, můžete mi určitě napsat. Tak, já se teda ještě pročtu otázky a zkusím na ně odpovědět, protože vím, že jsme na těch 45 minutách. Tak. Super. Vypadá to, že tam probíhal nějaký paralelní chat, na který asi nemusím úplně reagovat. Tak, zeptám se, máte ještě někdo nějakou otázku na mě v tuhle chvíli? Nevíme chvilku, jestli se něco v chatu teda objeví. Ale zatím to nevypadá. Každopádně děkuji za přednášku. Já vzhledem tomu, že už pracuji v Red Hatu, tak pro mě mířená nebyla, ale třeba to někoho zde osloví a pomůže mu to začít. Aspoň hledat open source zkušenosti. Super, Ondro, díky za feedback. Já všem děkuji za pozornost, přeju pěkný zbytek Open Altu. Já se teda ještě zkusím taky vybrat nějakou přednášku, na kterou se půjdu podívat. Takže díky všem a pěkný zbytek.